takhle na té špičce otočím. Jo? Stojím bokem, můžu se postavit, snížit to těžiště mnohem líp, jde bokem. Takže když stojím bokem, můžu opravdu to těžiště snížit. Pak jdu jakoby dopředu a nahoru, vytočím tu nohu a odhodím. Jo? Strašně se šidíš, já si myslím, že minimálně opět nebudu. Je to škoda šidí.